Regionální televize TVS pro vás připravila krajský magazín a já vás vítám při jeho sledování. Závěrečný účet Zlínského kraje za loňský rok projednali na svém zasedání krajští radní. Schodek ve výši 75 milionů byl menší, než se předpokládalo. Původně měl být 762 miliony. Celoročním hospodařením se v červnu zabývali radní Zlínského kraje. Závěrečný účet obsahuje zhodnocení nakládání s penězi krajského úřadu a jim zřízených organizací v roce 2014. Oproti očekávání je přitom schodek o téměř 700 milionů korun nižší. Rozpočet byl vloni schválený jako schodkový s příjmy 7 miliard 935 milionů korun a výdají 8 miliard 698 milionů. Rozdíl přitom měl uhradit dlouhodobý bankovní úvěr. Do financování byly zapojené peníze rozpočtu roku 2013 ve výši 39 milionů a součástí byly také splátky úvěru čerpaných v předešlých letech téměř 97 milionů korun. Zásadní úpravy tvořilo zapojení finančních prostředků nevyčerpaných v roce 2013. Ty dosáhly 503 milionů. Odvody ze zisků obchodních společností se pak vyhouply na 18 milionů a navýšily se i účelové dotace ze státního rozpočtu. Důležitou úlohu sehrála rovněž úspora výdajů do následujícího období a nerealizování plánovaného úvěru 400 milionů korun i navýšení splátek jistin bankovních úvěrů z důvodu vyššího kurzu eura vůči české měně. Skutečné příjmy byly v roce 2014 8 miliard 828 milionů, výdaje pak 8 miliard 903 milionů. Rozpočtové hospodaření Zlínského kraje tak vykázalo k 31. prosinci 2014 schodek ve výši 75 milionů oproti očekávané částce 762 milionů korun. Celkem 5 dní trval 22. Mezinárodní dětský folklorní festival Kunovské léto. Přilákal 21 souborů z celé České republiky, Slovenska, Moldavska, Černé hory, Bulharska nebo Maďarska. Jedinečnou oslavou folkloru, dětské bezprostřednosti, ale také píle a lásky ke zpěvu, tanci a lidovým tradicím je Mezinárodní dětský folklorní festival Kunovské léto. Pětidenní maraton letos odstartoval 17. června a záštitu nad ním převzal mimo jiné hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. Hlavním organizátorem bylo občanské sdružení Kunovian ve spolupráci s Uherským Hradištěm, Starým městem a samozřejmě Kunovicemi. Je to neuvěřitelné, že už je to 22. ročník Mezinárodního dětského folklorního festivalu. My, když jsme s ním začínali, tak jsme si říkali, že bude dobré, když se děti z našich souborů setkají se svými vrstevníky a kolegy z jiných krajů. U prvních ročníků bylo pódium vytvořeno z lešinářských trubek a ten festival za těch 22 let opravdu už je teď na profesionální úrovni a musím říct, že mám z toho velkou radost. Vystoupit na letošním Kunovském létě toužilo 46 souborů z celého světa. Organizátoři tak měli nelehký úkol vybrat ani ne polovinu z nich. Pro letošní ročník jsme pozvali 21 folklorních souborů, nejenom z regionu Uhersko-Hradišťského souměstí, ze Slovácka, ale taky z celé Moravy, z Lašska, ze Slezska, z Čech, z Vysočiny. Také ze Slovenska, ale přijeli i velmi zajímavé soubory ze zemí, které doposud na festivalu nebyly, jako je Moldavsko, Černá Hora. Kromě Moldavanů nebo Černohorců přijeli také tradiční zástupci z Bulharska nebo Maďarska. Mezinárodní dětský festival zohledňuje nároky diváků a do svého programu zařadil vystoupení dospělého souboru Železjar z Košic. Tamní zkušený choreograf se mimo jiné chopil 150 dětí. Nedílnou součástí Kunovského léta jsou pak soutěžní pořady. Jeden z nich se zaměřuje na verbuňk. Nejlepšími tanečníky a zpěváky byli Adam Tomeček z Ratíškovic, Tadáš Tomšej z Moravského Žižkova a Petr Polách z Kunovic. Významná je rovněž soutěž choreografií, při které hodnotí porota dramaturgii, choreografii, soulad písňové, taneční a hudební složky, sugestivní projev, autenticitu nebo práci s prostorem a někdy oceňuje pouhou účast na festivalu. Vyvrcholením Kunovského léta je nedělní závěrečný gala program. Ten letos dostal název Kde jsme doma.
v rámci soutěžní choreografie je to o tom, co si vlastně děti připravují originálního. Jsou to obvykle monotematické bloky, pásma, které mají nějaký příběh a o něčem vyprávějí. A závěrečný gala program zase dává prostor choreografiím, kde děti ukazují, odkud pocházejí, v jaké lokalitě se nacházejí a jaké tance, jaké tradice se v těchto jejich místech působení udržují. Bohu ke cti, bližnímu ku pomoci, vlasti ku prospěchu. Toto heslo platí pro sbor dobrovolných hasičů v Hradčovicích už 120 let. Významné jubileum oslavili soutěží v požárním útoku, společným setkáním a předáním hasičského praporu. Už dlouhých 120 let pomáhá při požárech, povodních a jiných katastrofách, ale také při organizování kulturních akcí nebo sportovních klání sbor dobrovolných hasičů Hradčovice. Ten se v současné době pyšní 60 členů a dvěma družstvy žáků. Své kulaté narozeniny oslavovali od 19. do 21. června. Po páteční soutěži v požárním útoku přišla na řadu výstava techniky a slavnostní shromáždění s řadou hostů. Jsou pozváni i okolní hasičské sbory, tedy z Veletin, z Drslavic a z Velhodky, který tvoří jeden okrsek. Jsou tady zástupci okresu, je tady i zástupce Zlínského kraje. Na tomto zasedání budou vzpomenuty všechny ty úspěchy, které hradčovští hasiči za těch 120 let dokázali. A za druhé straně budou oceněni dneska ti nejlepší z nich, ale já bych řekl, že jsou nejlepší všichni. Součástí oslav 120. výročí, nad kterým převzal záštitu hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák, bylo také předání nového praporu. Stuhu členům Hradčovického sboru dobrovolných hasičů předali i hosté ze slovenských Kátloviec, družební obce Hradčovic. Já jsem dnes zrovna teraz pozeral do takých pamětných knih a pamětných kronik. Som si tak pripomenul naše prvé stretnutie, ktoré tam je taktiež zaznamené, ktoré bolo ešte v roku 2011, niekedy, myslím, že mesiaci máj, čo je vlastne už 4 roky. Tá spolupráca ide dopredu. To znamená, že ako medzi dnes hasičmi, tak aj futbalistami, ktorí prídu k nám asi za 3 týždne, medzi seniormi, ktorí boli u nás, naši uník, samozrejme obcami a samozrejme aj farami. Není proto divu, že pozvání do Hradčovic přijal také kátlovecký farář Pavol Zemko. Minulý rok bol u nás môj kolega tu z Hradčovic a tohto roku teda zase som ja tu. Takže dalo by sa povedať, že začíname rozvíjať také tie vzťahy, nazvíme to aj po tej stránke nielen ľudskej, civilnej, svetskej, ale aj po tej stránke cirkevnej. Další kolo té naší spolupráce bude v měsíci červenci, kdy na oplátku zase naše dechová hudba Hradčovianka a mužský pěvecký sbor zavítají na dny, které jsou naplánovány v Kátlovcích jako dny přátel ke svému vystoupení. Oslavy 120. výročí založení sboru dobrovolných hasičů Hradčovice ukončil nedělní den obce s výstavou kronik a představením spolků. Ve Valašském Meziříčí působí více než 100 let škola pro sluchově postižené. Nabízí jako jediná ve Zlínském kraji vzdělání dětem od mateřské školy až po maturitní nástavbové studium. Některé obory vyučuje jako jediná v republice. Uplynulý týden obdrželi úspěšní absolventi maturitní vysvědčení a výuční listy. Slavnostním nástupem absolventů studijních a učebních oborů bylo v pátek 19. června zahájeno předávání maturitních vysvědčení a výučních listů ve Valašsko-Mezříčské škole pro sluchově postižené. Tak celkově vyřazujeme 20 studentů, jsou to jednak maturitní obory, aplikovaná elektrotechnika. Poprvé absolvují studenti nástavbového studia mechanik elektronik a potom máme učební obory elektrikář a zahradník. Škola s více jak stoletou tradicí reaguje skladbou oborů na požadavky praxe tak, aby její absolventi našli dobré uplatnění v praxi. Jsou to obory, které patří spíše mezi nedostatkové, které jsou zvoleny mezi strategické obory ministerstva, takže věřím, že našim absolventům se podaří uplatnit. Navíc někteří pokračují na vysoké škole ještě v dalším studiu. Jan Friedrich a Michal Handl patří i přes svůj zdravotní handicap mezi nejlepší absolventy. Studoval jsem obor mechanik elektronik,
Do budoucna mi to pomůže hlavně v oborech elektroniky, například Xenoprojdu nebo Rozvaděčů. K slavnostnímu vyřazení patřilo i ocenění za mimořádné studijní výsledky a za vzornou reprezentaci školy ve sportovních a technických soutěžích. Nabídku studijních možností pro mladé lidi se sluchovou vadou škola stále rozšiřuje. V současné době nabízíme nový maturitní obor zahradnictví, který je čtyřletý, a věřím, že se nám podaří přesvědčit studenty, že tento obor je nejenom zajímavý a krásný, ale že má i budoucnost a že naleznou uplatnění v praxi. V hudební části programu vystoupil student školy Marek Páník. Společně s Davidem Škařupou a Petrem Baklíkem zahráli skladbu Otázky od Olympiku. Do znakového jazyka tlumočí Irena Bušová. Taková byla poslední zpráva magazínu Zlínského kraje. Přeji vám pěkný zbytek dne a brzy se těším na viděnou.